Zdravím, dnes je středa 10. února léta páně 2010 a nyní vám přečtu text svého článku, který vyšel v dnešním vydání jedné z mutací vydavatelství České týdeníky v Píseckých ostřezích. Příspěvek byl uveřejněn v rubrice Polemika, ohlasy, dopisy a vzkazy. Prosím. Mladík ze Smetanovy Lhoty procestoval kus světa. Nejen slavné fotbalisty, ale i mladé cestovatele vychovává obec Smetanova Lhota. Zdejší rodák a současně student Píseckého gymnázia Vítězslav Gottfried se loni o prázdninách vydal spolu s přáteli, mezi nimiž byl i kamarád z Ukrajiny, na vysněnou a zároveň velmi dalekou cestu. Jejich cílem se stalo bájné Altajské pohoří. To leží v asijské části Ruské federace v místech tzv. Čtyřmezí, tedy u hranic Číny, Mongolska a Kazachstánu. O zážitky ze své zajímavé anabáze se ve čtvrtek 4. února přišel podělit do zaplněné přednáškové síně Práchinského muzea v Písku. Naše výprava odstartovala na východě prvorepublikového Československa, tedy ještě na Podkarpatské Rusy. Pak vedla dál přes Moskvu, Ural a sibirský velotek Ob až na samotný Altaj, v jehož podhůří jsme několik dní pobyli, popisuje Gottfried. Podle jeho slov se na cestě setkali s lidmi oplývajícími pověstnou širokou ruskou duší a s ní spojenou tradiční pohostinností. A to i v oblastech, jejichž vzdálenost od civilizace se počítá někdy i na desítky hodin a které jsou podle středoevropských měřítek velmi chudé. I proto výprava skupinu nepřišla na tolik peněz. Celkem jsme nacestovali odhadem víc než 13 000 km, z toho pár stovek po svých. A zbytek různě, vlakem, busem, ale i místními taxíky, říká 19-letý Gottfried. Autor Pavel P. Král, to jest já. Ahoj.